Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek na svobodném vysílači CS. Letní speciál komunální volby 2018. Hnutí SPD. Svoboda a přímá demokracie. Tomio Okamura. Na svobodném vysílači CS. Vítáme vás u poslechu série letního speciálu kampaně do komunálních voleb 2018, ve kterých se nám během celého léta představují jednotliví poslanci SPD, kteří zastupují jednotlivé regiony České republiky, a právě tito poslanci hnutí SPD nám postupně představují klíčová témata, která řeší města a obce v těchto vybraných regionech. Od konce června 2018 má hnutí SPD už přes 12 000 členů, konkrétně 12 331 lidí, což znamená, že je SPD jednou z největších politických stran a hnutí v České republice. SPD bude v letošních říjnových komunálních volbách kandidovat v 209 městech a obcích po celé republice, včetně krajských a téměř všech okresních měst. Za SPD bude kandidovat celkem kolem 10 000 členů a podporovatelů a SPD bude na podzim kandidovat také ve všech 27 senátních obvodech. Dnes tu přivítáme dalšího poslance hnutí SPD, který reprezentuje Zlínský region a je to zároveň i zkušený lékař s 35-letou praxí v oboru neurologie. Tím poslancem je Jaroslav Dvořák. Pane poslanče, vítejte u nás. Dobrý den, přeji všem, děkuji za pozvání. Úvodem na začátku, pane poslanče, zkuste se nám představit během zhruba 2-3 minut, co vás přivedlo do politiky a zrovna do SPD, a když si vezmeme váš téměř už roční pobyt v politice, myslíte, že politici používají nějakou speciální část mozku, nebo že používají mozek jinak k jiným operacím než my běžní smrtelníci, a která třeba rozšířila vaše vědomosti z neurologie? Děkuji za otázku. Je mi 61 let, pracuji, jak jste již zmínil sám, v medicíně 35 let v oboru neurologie, na ambulancích na Valašsku, ve Valašském Meziříčí, v Rožnově a na Vsetíně. Jsem v každodenním kontaktu s lidmi, naslouchám jejich starostem, jejich prostě určitým problémům. Mnohdy se mi svěřují i s nemedicínskými problémy, proto jsem se více začal zajímat o osudy našich pacientů nebo osudy občanů na Valašsku. Paralelně s tím jsem se pak seznamoval trochu s politikou, kterou jsem ještě před více než 3 lety spíše nenáviděl, a velice nehezky jsem se vyjadřoval o politicích. No, oslovila mě SPD, myšlenky, co jsem si našel na internetu, projevy Tomia Okamury, a velmi mě to oslovilo, velmi mě to chytlo a byl jsem nadšený, že konečně někdo říká pravdu, že někoho zajímají problémy úplně těch obyčejných lidí. Proto jsem se dal ke hnutí SPD a skončil jsem až celkem dosti vysoko v poslanecké sněmovně. Já si myslím, jako neurolog někdy důmám, a někdy jak poslouchám svoje kolegy poslance z různých politických stran, tak jsem trošku na pochybnostech, jestli by nepatřili někdy do naší ambulance nebo k kolegům psychiatrům. Jo, je to velmi někdy složitý pochopit myšlenkový pochody. Ač neurolog, který se denně zaobývá fungováním lidského mozku a léčíme choroby, tak někdy skutečně pro mě to byl prostě úplně jiný svět, že jsem byl trošku jak Alenka v říši divů, a do dneška ještě tak trošinku, bude to už téměř rok, co jsem ve vysoké politice, a někdy se sám divím ještě. Já vím, že to samozřejmě lékařské tajemství, ale přesto se vás zeptám v rámci anonymity, protože nechceme, abyste odkrývali jakékoliv jméno, ale léčil jste třeba, nebo diagnostikoval jste někdy nějakého politika třeba na komunální úrovni? Ano, chodí ke mně, ale spíše jsou to takový vystresovaní, vyčerpaní, depresivní politici a trošku se bojím o sebe, že jednou taky tak skončím. Takže můžete si už vytipovat některého z vašich kolegů, ke kterému pojímáte velkou důvěru, aby... Chovám se slušně ke svým kolegům, protože můžu být hned velmi brzy jejich pacientem. Ano. Takže nemáte takový náskok při vašich politických jednání z pozice neurologa, kdy můžete na dálku diagnostikovat jiné poslance podle chování, vyjadřování, jaké části mozku zapojují nejvíce levou hemisféru.
v rámci emocí nebo pravou hemisféru chladné racionální kalkulování a podle toho můžete přizpůsobovat váš přístup tak, aby jednání dopadlo ve váš prospěch. Nevím, jestli je to vůbec možná, jestli to nerozporuje nějakou lékařskou etiku vůbec. Jo? No, někdy při rozhovorech mám pocit, že nezapojují ani jednu hemisféru. Jo? Spíše jsou to víceméně takový ty racionální, to znamená ta levá hemisféra, takový ty matematický analýzy a takový to emoční je spíš hraný divadýlko pro média. To jsou zajímavé teorie, to znamená, že emoce v podstatě jakási maska, kterou politik nasadí, když jde do médií. Zase tam, poznal se tam několik právě poslanců, kteří výslovně se vyžívají tady v tom, které to baví, pro které je to droga, heroin, jo, bez kterého nemůžou žít. Já se tam tak trošku trápím, protože nemohu být tak upřímný, jak ve své profesi lékaře, kdy upřímně vedem dialog s člověkem, který má nějaké starosti. Je tam spoustu prostě věcí, kdy já nemohu ani omylem říci všecko, co si myslím. Nemůžu vynadat kdykoliv komukoliv, kdy si myslím, že mluví hloupě, nesmyslně. Ale zase na druhé straně, abych nemluvil negativně o té politice vysoké. Našel jsem se ve zdravotnictví, jsem ve zdravotním výboru, tam se řeší konkrétní strasti, konkrétní věci, nedostatky personálu, fungování nemocnic, hrazení léků, teď momentálně onkologická péče, pomůcky zdravotní. A to jsou věci, kterým rozumím. Tam těch divadýlek a těch hereckých představení ani moc není. Tam se prostě bavíme prakticky od univerzitních profesorů až po ty lékaře, kteří vyšli z každodenní praxe lékařské. Na tyto zákulisní záležitosti ohledně politiky se můžeme zaměřit v některém z našich příštích pořadů. Ano, my jsme ano. Si říkali, že v listopadu můžeme udělat třeba něco ohledně vaší profese neurologa. Snad to není lékařské tajemství, když to prozradíme už takto předem. Pokud se podíváme přímo do Zlínského kraje. Zlínský kraj se rozkládá ve východní části Moravy. Patří do něj Valašsko, Slovácko a Haná. Rozlohou patří k menším, ale má téměř 600 tisíc obyvatel, což je mezi kraj průměr. Kromě Zlína tu najdeme okresy Vsetín, Kroměříž, Uherské Hradiště nebo také Valašské Meziříčí a jen pro ucelenou představu je tu také třeba Bystřice pod Hostýnem, Holešov, Luhačovice, Otrokovice, Rožnov pod Rahloštěm, Uherský Brod nebo Vizovice. Kdybychom zpočátku měli zacílit na celý region a hlavní problémy, které řeší většina měst, obcí, jaké problémy to jsou, co tvoří stěžejní témata SPD, se kterými budete letos vstupovat do komunálních voleb na poze? Pokud bych to vzal v obecném měřítku, těžko se to dá zhrnout nějak ve stručnosti, protože každý ten vidí regionek v komunálních volbách má svoje vlastní osobité problémy. Někdy je to úplně odlišný město od města. Například bych se zmínil o Valašské Meziříči, kde celý život žijí, tak tam nás trápí nejvíc doprava, bezpečnost, zdravotnictví. A k té dopravě, tam bych se zmínil, největším problém města je otázka obchvatu. Já jsem pamětník, jsem již starší pán a pamatuju si, že už v roce 1964 se plánoval obchvat města Valašské Meziříčí. Do dneška to není. Je to od obcí Jarcová. Ta politika se v minulém režimu a dnes asi moc neliší. Neliší, to jsou v podstatě komunální politika, má svoje specifika, moc tam není těch ideologických témat a řeší se víceméně konkrétní situace, konkrétní bolístky, co ty občany jednotlivých měst pálí, strápí, bolí. Začneme hned právě tou dopravou, když jsme ji naťukli, tak ji třeba i rozvedeme, protože tady je třeba řešit řadu věcí ve všech regionech. Co se týče třeba Valašského Meziříčí, které jste zmínil, tady chybí obchvat města, silnice I57 Valašské Meziříčí Jancová a takzvaná palačovská spojka I35. V jakém stádiu jsou přípravy ohledně těchto dvou projektů, protože jsme zaznamenali prohlášení inženýra Chudárka ze Zlínské divize ředitelství silnic a dálnic ŘSD. Jaký je tady aktuální stav a co chce SPD prosadit v tomto směru? Tak inženýr Chudárek uváděl, že stavba obchvatu by měla být zahájena v roce 2022 a palačovská spojka v roce 2020. A SPD upozorňuje na to, že doposud nejsou vykoupeny u obou staveb všechny potřebné pozemky, což by mohlo znamenat další prodlevu ve výstavbě. U palačovské spojky chybí ještě takzvaná EIA, to je posouzení vlivu stavby na životní prostředí.
To je v rámci té palačovské spojky především. Ano, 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 ano. To je tak asi kolem té palačovské spojky. Dále pak doprava v centru města se dlouhodobě potýká s nedostatkem parkovacích míst a proto bude SPD navrhovat vybudování parkovacího domu, který by celou situaci vyřešil. A pak další velmi důležitý bod pro občany města je výstavba dopravního terminálu v bývalém areálu Křížanových Pily. Stávající autobusové nádraží je dosti vzdáleno od nádraží vlakového, a takže autobusové nádraží by se přestěhovalo k vlakovému nádraží do již zmíněného prostoru Křížanovy Pily a zvýšil by se tak komfort cestu pro cestující, navíc když je tam teď výstavba obchodu, jednoho supermarketu, který už tam stojí, lékárny. Bylo by to takové přirozené dopravní centrum a tím by se trošku aj odlehčilo prostoru na sídlišti, kde stávající autobusové nádraží vlastně ekologicky dosti škodí a je to nepříjemný pro obyvatele města. V oblasti parkování tu řešíme klasicky nedostatek parkovacích míst, což je v podstatě nešvar a neduch, který se týká téměř všech okresních, provinčních i krajských měst. V Kroměříži například chybí více než 100 parkovacích míst, je tu potřeba stavět parkovací domy, než ubírat zeleň. Ve Valašském Meziříčí, to jste tady ostatně zmínili, je zase na stole výstavba dopravního terminálu v bývalém areálu Křižanovy Pily. SPD podporuje tento návrh, došlo by tedy ke zlepšení situace s parkovacími místy v těchto městech. Jakým způsobem to řešit i ve městech dalších, protože předpokládám, že jak na Hané, tak na Slovácku, v podstatě ve všech městech Zlínského kraje je to problém. Tak musí se vždy, jako celkově místa je vždycky málo. Je neštěstím, pokud by se zvolilo na úkor zeleně, na úkor parku, že by se vystavili parkovací místa. Spíš by bylo na zváženou již zmíněné parkovací domy, které by se třeba dali soukromníkům k provozování. Bylo by to podpora ze strany města, ze strany vedení města s tím, že by již dotáhli provozovatele a toto by, tady by to našlo uplatnění jak ve Zlíně, tak v Kroměříži, ve Valašském Meziříčí, určitě i ve městě v Vsetíně. Třeba v Chropini je problém s kamiony, které jedou na nakládku nebo vykládku do místní průmyslové zóny. Tohle bude protínat asi všechny programy politických stran, možná kromě zelených, protože ti chodí pěšky nebo jezdí na skateboardu. Ti jezdit auto nepotřebují. Ale co ostatní města? Co SPD navrhuje s parkováním v rámci Chropině například? I kamionové dopravy, těžké kamionové dopravy, protože ta trápí také mnoho měst. Tam je to problém, že vlastně je velmi málo místa a pokud vím, pokud mám informace, tak by to vyřešil právě parkovací dům. Ale je to věc názoru, řeší se to, ještě se bude, jak se budou blížit komunální volby, se toto bude ještě více upřesňovat. SPD chce podporovat intenzivnější přítomnost městských policistů na přechodech, zejména v ranních hodinách při cestě do školy, zejména tady ve Valašském Meziříčí. V jakých městech je situace nebezpečná? Dochází k častým nehodám nepozornosti dětí školáků, které se tak těší do školy na písemky, že dokážou přehlednout jedoucí vozidla, nedávají pozor na barvy semaforů a tak dále. Přesně tady toto něco vlastně podobného probíhá, že příslušníci městské policie po ránu jistí si celou situaci na přechodech po celém městě až do začátku vyučování. Pak já jako řidič si musím přiznat, že jsme sledováni, co se týká rychlosti, sledovat, aby se dodržovala maximální povolená rychlost, někde je to 30, někde 50 kolem škol, aby skutečně ty děti byly bezpečné a minimalizovalo se riziko vlastně poranění, nějaké havárie, schodce. Těch policistů je zřejmě málo v rámci, dejme tomu, Valašského Meziříčí. Chystáte třeba nějakou osvětu v rámci náboru nových policistů, městských policistů? Budeme určitě podporovat náboru jak policistů, tak i městských policistů podpořit. Musí být finančně atraktivní tato profese a spíš než restrikce, než dávání botiček u parkovacích míst, tak spíše hlídat bezpečnost provozu, bezpečnost parcích, kolem dětských hřišť,
Zde vlastně kolem toho a té bezpečnosti mě teď ještě napadlo jedna věc. Nás zaujal projekt z jiné části republiky, které se jmenuje Přijdu včas, kdy by byla kompletní informace, nebo takhle, že děti, kde se hrají, kde jsou dětská hřiště učena, tak by bylo prostě zařízení s hodinama. Děti školou povinné, že poznají hodiny, čísla, a bylo by tam hlášení na lékaře, když se stane nějaký úraz, a na policistu, kdyby bylo nějaké nebezpečí, že dítě si zmáčkne knoflíček a zavolá o pomoc. A samozřejmě jsme příznivci i navýšení kamer městské policie, tak aby tady tato místa byla více sledována i městskou policií. Plus fyzická přítomnost policistů přímo v terénu. Tady je potřeba ještě postihnout takový aspekt, kdy děcka by to mačkala třeba z legrace, volala by o pomoc a tak dále, tak jakým způsobem to ošetřit, aby nedocházelo třeba k nějakým podobným záležitostem. To je na další diskuzi. Tam by samozřejmě hrála roli i ta kamera městské policie, že by ten takový uličník by šel identifikovat, pak kontakt s rodiči, aby vychovávali děti, aby toto se nedělo, a pak i fyzická přítomnost městských policistů kolem dětských hřišť. A toto se přímo dotýká bezpečnosti, která tvoří prioritu SPD. SPD bude podporovat programy v oblasti prevence kriminality. To se týká jak Valašského Meziříčí, Zlína nebo i Kroměříže. Kde chce SPD zřídit stálou služebnu policie například? Jaké programy máte přesně na mysli? Takže, co se týká zřízení služebny policie, tak to se týkalo o Chropině, o lokalitu Chropině, kde toto dosti chybí. A pak ještě zabránit sestěhovávání nepřizpůsobivých občanů a trvalně pracujících občanů do nějakých center, což teda začala Bystřice pod Hostýnem, kdy vlastně úplně v centru města na náměstí bývalý hotel Podhoran byli sestěhovávání nepřizpůsobiví občany, kteří působili hluk, rušili noční klid, bylo tam rozměrné množství alkoholu, kriminalita drobná, hrvačky, výtržnosti. Tak tomu to prostě zabraňovat a i vlastně ve všech jiných městech. A zase opět jsme u přítomnosti policie mezi občany v terénu a kombinace montování dalších bezpečnostních kamer městské policie. Toho jsem se chtěl právě dotknout, protože SPD bude ve Valašském Meziříčí, ale i třeba i v Uherském Brodu, podporovat rozšíření kamerového systému. V Kroměříči se chce SPD zaměřit na nepřizpůsobivé a trvale nepracující občany, stejně třeba jako v Chropině, kterou jsme tu zmínili v souvislosti s kamiony, kam se přistěhovali nepřizpůsobiví občané z nedalekého Kojetína, rušení nočního klidu a tak podobně. Popište nám základní problémy a váš postup k jejich co nejefektivnějšímu řešení v rámci například Chropině, ale i dalších měst, které jsme tu zmínili. Jednak, co se týká i dopravy, tak vlastně měření rychlosti, dodržování přikázané rychlosti, tak jak ve Valašském Meziříčí se budují radary a další, asi myslím 4 radary přibudou, takže budeme mít myslím 8 až 10 radarů jenom ve městě Valašské Meziříčí. S tímto souhlasím, byť jsem občas člověk, který zaplatil pokutu z nepozornosti, ale souhlasím s tím, aby toto bylo ve všech městech, kdy by mohlo dojít, zvláště kdy se pohybuje děti, dětská hřiště, mateřské školy, základní školy. Pak samozřejmě navýšení počtu městských policistů, navýšení počtu kamer, tam, kde jsou kritická ta místa, tam, kde se vyskytovalo v minulosti zvýšený počet nějakých kriminálních činů, krádeží, přepadení, rvaček, tak tam by prostě měl být dostupný policista nebo přímo přítomný nebo co nejblíže dostupný pocit policejní hlídka nebo hlídka městské policie. SPD nebude podporovat vznik dalších ubytoven, to se týká nejenom Valašského Meziříčí, ale třeba i dalších měst. Vy chcete zamezit nebo eliminovat i stávající ubytovny, nebo znemožnit výstavu pouze nových ubytoven, jak se týká? Ty ubytovny, které stojí, neď fungují tak, jak fungují, ale pokud by vznikla myšlenka výstavy dalších ubytoven, tak spíš podporovat bydlení pro mladé rodiny, urychlovat stavební řízení pro výstavu třeba rodinných domků nebo podpořit i stavbu bytů pro mladé začínající rodiny, tak aby to bylo finančně dostupné.
K tomu se určitě dostaneme v rámci toho bydlení, abych jenom to řešil právě téma bezpečnosti před písničkou ještě, protože v Chropině chce SPD vybudovat novou hasičskou zbrojnici. V čem je ta současná nedostačující v Chropině? Ta původní, to je stará zbrojnice, která technicky nedostačuje, nevím, jestli tam vlastně vysokost zdvižná plošina nebo žebřík, a ta situace si tam říká přímo o výstavbu nové hasičské zbrojnice. Pak ještě otázka výjezdových vrat, jo, že vlastně ty parametry prakticky té stávající staré zbrojnice nevyhovují. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, který nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Jaroslav Dvořák, také lékař s 35-letou praxí, neurolog, který nás provází dnešním vysíláním a který reprezentuje Zlínský region. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač a po písničce se podíváme na další témata Zlínského regionu, jako například zdravotnictví a nebo bydlení. Hezký večer. Stále posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, který nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Jaroslav Dvořák, který reprezentuje Zlínský region. A my se podíváme na zdravotnictví, které je, řekněme, vaší doménou. Podíváme se na zdravotnictví, řešíme tu například seniory s Alzheimerovým onemocněním, ale také tu řešíme léčebny pro dlouhodobě nemocné, takzvané LDNky. Jakou formu péče pro ně preferujete? Já osobně preferuju pro chronicky nemocné lidi domácí péči v kruhu rodiny, aby ten člověk, když je vážně nemocný, aby byl obklopen svými blízkými, které má rád, se kterými celý život žil. To i celostátně se pak řeší tady toto na úrovni takzvaných mobilních hospiců, což umožňuje i ten velmi vážně nemocným lidem, pokud rodina si na toto troufá, pečovat o své blízké příbuzné doma s tím, že si přivolají prostě takový doslova ten mobilní hospic, je tam sestřička, je tam lékař podle potřeby, aplikují léky, zajistí takovou tu základní péči, vyšetření, popřípadě ošetření toho člověka. To už něco takového existuje, nebo je to pouze vážné? Existuje. My to jenom výrazně podporujeme. Prošlo to už jednáním na vedení Všeobecné zdravotní pojišťovny i na ministerstvu zdravotnictví. Rozbíhalo se to v Novém Jičíně, byly jenom takové pilotní projekty, které se teď budou rozšiřovat více. Tím, že Valašské Meziříčí na hranici Nového Jičína, Moravskoslezského kraje, tak jsem již využil pro své dva pacienty právě i tady této služby. Jinak podporuji samozřejmě vznik dalších a dalších lůžek léčebně dlouhodobě nemocných, nebo říkáme tomu oddělení následné péče, přes sliby. Neustále toto chybí. Něco se sice zlepšilo, něco se vybudovalo, ale já si vzpomínám na rok 2010, kdy Topka, TOP 09 se svým ministrem Hegerem slibovali, že velké rušení akutních lůžek s tím, že se toto dá na lůžka následné péče. Výsledek byl, kdo má dobrou paměť, že se zrušily akutní lůžka a zrušily se i lůžka následné péče. Což znamenalo obrovské zoufalství pro ty rodiny i pro lékaře na lůžkových odděleních interní, chirurgie, neurologie, kdy vlastně ti nemocní musí tam ležet tak dlouho, dokud se neuvolní nějaké lůžko a blokovali prostor pro ošetřování dalších a dalších pacientů. Oni mohou na začátku samozřejmě říct, že se zruší obě typy lůžek, protože v tom případě to nepřiznali. K velkému zbouření lidí, takže musí to svést na tu následnou péči, ale neřekli zároveň i, že se zruší i ta druhá péče, i ta druhá lůžka. To oni nikdy neřekli, pouze když si člověk našel statistiku, tak jsme zrůzo zjistili, že se nenápadně zrušila i ta lůžka následné péče. Ještě větší hrůza je to u Alzheimerovy nemoci, kdy vlastně ten člověk pouze ztrácí paměť a i z velice inteligentních lidí, kteří byli na důležitých postech ve společnosti, se najednou prostě tyto lidé se ztrácejí, doslova degradují a je to zoufalství pro tu rodinu a v určité fázi dochází k bodu zlomu, když rodina není psychicky ani fyzicky schopna se o tohoto člověka starat. A najednou začíná problém, protože nejsou v okrese Vsetín a vůbec na Zlínsku dostatek míst. Oni jsou pro Alzheimery.
jsou lůžka, ale katastrofálně nedostačují. Zde je obrovský úkol. To by měly podpořit i další strany. Naše SPD to určitě podporuje. Vznik nových a nových lůžek, protože my se o ty lidi musíme postarat. Naše společnost se musí o tyto lidi postarat, tak jak oni byli platní členy společnosti po celý svůj aktivní život. Já se obávám, že pokud kolektivně naše společnost trpí jakousi určitou fází Alzheimerovy choroby, tak jak se potom může postarat o ty skutečně lidi, kteří touto chorobou trpí? Máte naprostou pravdu, se vším souhlasím. Ano, ano. Málo empatie, málo takový ty, prostě té pokory máme a mě to vadí jako lékaři mnohdy. Řešíme tu také pohotovostní zubní ordinace, například ve Valašském Meziříčí v Kroměříži vzniká třeba problém se stěhováním pracovišť do Zlína, což má za následek špatnou dostupnost lékařské péče. V jakém městech, které chybí, a lze aktuální stav nějak uspokojivě řešit? Nejhůře asi řešitelný problém bude ze zubní pohotovosti ve Valašském Meziříčí. Ta situace je prakticky neřešitelná. Určitě budeme podporovat tady tu pohotovost, protože nejbližší pohotovost je, myslím, Ostrava, Zlín, Olomouc. Nejsem si jistý, ale myslím, že to je tak. S tím, že když máte teploty, oteklou pusu a kruté bolesti, tak je to pro vás daleko. To je otázka jednání s kolegy zubními lékaři, otázka nabídnutí prostě nějakých podmínek. Bude to asi velmi dlouhé, složité řešení. Co se týká toho druhého problému, jak jste vzpomněl, ten strach hlavně z Kroměříška, že ubude zdravotních služeb, toto je velmi horké živé téma, které se řeší i na úrovni kraje. Sám jsem byl v kanceláři hejtmana vyjasňovat si některé podrobnosti, jak to vlastně je. Mohu uklidnit občany, že nehrozí zrušení žádné nemocnice. Dokonce v městě Kroměříž se plánují další rozvoj zdravotních služeb. Je otázka, peníze nejsou, lékaři nejsou, sestřičky nejsou, ošetřovatelky nejsou. Je to obrovský problém toto organizačně, manažersky nějak zvládnout, pořešit, protože ten problém byl dlouho neřešený. Ten problém minimálně 10 a více let vyhníval, aniž by se pro občany, pro pacienty něco udělalo. Nejhůř na tom byla Baťová nemocnice ve Zlíně, čím větší nemocnice, tím větší problémy, kdy tam se začíná od začátku, tam se dělá restrukturalizace zdravotních služeb, řeší se personální otázky, dochází tam k výměně vedení některých oddělení. Zde nejsem úplně v souhlase s tím, co se tam stalo, ale toto bych nechal na diskuzi až pozdějších, třeba po volbách. Jo, to jsou drobnosti už, do které bych teď velmi nerad zabíhal. Dobrá, to by bylo ke zdravotnictví, pojďme se přesunout na bydlení. Ve Valašském Meziříčí bude SPD podporovat výstavbu pro seniory, například budova K2. V jaké fázi se projekt nachází a jak nákladnou celá záležitost je? Jsou na to peníze? Peníze zatím nejsou. Ta budova byla dána k dispozici městu Valašské Meziříčí s tím, že se tam prostě nějakým způsobem vybude bydlení, dostupné bydlení pro takové buď mladé nebo i starší občany. Já se přiznám, že přesně v jaké fázi domluvání to je, nevím, řeší se to. Je to v běhu, je to v průběhu teď. Aha. Je to otázka ještě řešení dalšího, prostě dalších problémů a teď ještě něco probíhají na městě, nějaká jednání. Tam je prostě, to je volný prostor, který by byl pro to. Na který samozřejmě budete tlačit, abyste to celé lépe urychlili, samozřejmě. SPD bude podporovat developerské projekty za účelem výstavby nových bytů. Nenahráváte tím ale developerům, kteří staví bytové domy s přemrštěnými spekulativně předraženými nájmy? Jak chcete tyto developery donutit ke snížení nájmů úměrně finančním možnostem lidí třeba ve Zlínském regionu? Toto je otázka skutečně dlouhých a konkrétních jednání s jednotlivými developery, protože města, radnice nemají na to, aby vystavovali nové byty. A občané potřebují, ne každý má i hned na stavbu domku. Jedna, která urychlení, aspoň urychlení stavebních řízení pro určitý
určitý prostor, určité pozemky, kde by mohla být realizovaná výstavba, pak určité zvýhodnění těch developerů, ale samozřejmě jednat s nimi tak i o výši těch nájmů, tak aby to pro ty lidi skutečně bylo dostupné, aby to nevystřelili ty nájmy do... Ono by to stejně bylo prázdný, takže by to stejně nesplnilo svůj účel ani pro toho developera. Myslíte, že by o ty byty nebyl třeba komerční zájem z pozice některých subjektů a například nekancelářské nebytové prostory? A tak. No, to by se právě muselo ošetřit, toto velice dobře, aby to byla podmínka, že to musí být byt bydlení a ne, že s tou dělám kanceláře nebo nějakou výrobnu něčeho nebo tržiště pro trhovce. Jo, toto se musí ošetřit právně, smluvně, tak, aby to nešlo, aby to byl skutečně byt. A ten developer si musí zvážit sám, jestli se mu to vyplatí, jestli do toho půjde a po případě to podpořit zase z úhlu pohledu města nějak podpořit. SPD bude ve Valašském Meziříčí podporovat individuální výstavbu rodinných domů v rámci zrychlených změn územního plánu. Jaké jsou tady překážky, že chcete přistoupit až k takovémuto řešení, k takovémuto opatření? Protože není vlastně nikde prostor žádný. Toto by bylo optimální řešení, aby si prostě individuální výstavba podporovala, aby si každý stavil to své za pomoci hypoték, pokud ani bohužel dosáhne, což je teď velmi nevýhodné. A jedno z takových překážek s obrovským množstvím schvalovacích řízení razítek je právě to územní plánování, pak dále i to vlastní stavební řízení a to mnohdy brzdí, to mnohdy odradí spoustu lidí, kteří pak je to třeba rozhodující faktor, protože opustí náš region a seženou si zaměstnání tam, kde se dá i bydlet, kde se dá stavět. Takže bychom měli zabránit vlastně úbytku pracovníků tady z našeho regionu. V Uherském Brodu chce SPD zamezit odchodu mladých rodin do větších měst. Jak chcete těmto mladým rodinám pomoci, aby v Uherském Brodu zůstali, aby neodcházeli pryč? No, musí mít jednak určitý pracovní příležitosti, tak je nutný podporovat místní podnikatele. Dále pak otázka bydlení, tak jak jsme se o tom dosud bavili. Pak i otázka dostatku míst v mateřských školách. Některé matky, zejména matky samoživitelky, potřebují do práce již u dvouletého dítěte, což není zrovna optimální z pohledu pediatrů, ale někdy ta situace je velmi vážná, tak aby byly nějaké dětské skupiny na úrovni bývalých jesliček, aby pak byly mateřské školky, kde by ty lidi si mohli tu svoji ratolest umístit a pak jako dostatečný počet i škol, aby se nemuselo dojíždět do škol nějakou delší vzdálenost, zvlášť u malých dětí, tak toto všechno podporovat. No a pak vlastně... komplex takových opatření, které přispějí k tomu, aby rodiny měly komfort v tom městě tam vydržet. Například ve Vsetíně chce SPD snížit daň z nemovitosti, která byla obecní vyhláškou zvýšena o 100% v minulém volebním období od roku 2013. Toto opatření přineslo samozřejmě vysokou nepopularitu předchozí koaliční sestavě. Co SPD navrhuje v tomto ohledu? Vrátit zpět do stavu před rokem 2013? Ano, prostě zrušit tady to rozhodnutí, byť jsou tam argumenty, že by to byl výpadek pro městský rozpočet, a vrátit, aby daň z nemovitosti nebyla takto vysoká, zatěžuje to velmi vlastně občany, kteří žijí ve městě Vsetíně. A jak to vůbec mohlo dojít, protože to je takový unikát, já jsem nezaznamenal podobné zastupitelstvo, že by sáhlo k takovému to nepopulárnímu opatření právě třeba jako ve Vsetíně. To mi jako ten důvod, ta myšlenka mi taky není jasná, proč k tomu bylo. Samozřejmě je třeba se na peníze do městského rozpočtu, to je logicky. No ale zde bychom se přimlouvali SPD za revizi všech těch toků peněz. Jo, audity, finanční audity, personální audity, kompletně tak, aby se zjistilo, jestli se všechny peníze vynakládají skutečně účelně ve prospěch města, jestli to není třeba nadbytečné utrácení. To znamená, vytahují peníze z těch nesprávných kapes a tím nesprávným způsobem. Tak. Ano. Přesně tak. No. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie Jaroslav Dvořák, lékař s 35 letou praxí v oblasti neurologie.
My si zahrajeme písničku, dáme si hudební pauzu a potom budeme pokračovat dále ve Zlínském regionu. Podíváme se třeba na životní prostředí. Od mikrofonu a zdraví Vítek, přeju hezký a ničím nerušený poslech. Posloucháte stále letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018. Jehož hostem, který nás provází dnešní večer a dělá nám společníka, je poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Jaroslav Dvořák, lékař s 35letou praxí v oblasti neurologie, který zastupuje Zlínský region. A my jsme před písničkou prozradili, že se podíváme na životní prostředí. SPD bude navrhovat, aby svoz komunálního odpadu byl zcela zdarma. To se týká speciálně Valašského Meziříčí, které má dlouhodobě nejhorší kvalitu obzduší ze všech měst Zlínského regionu. Kolik se teď vlastně platí za odpad v rámci Valašského Meziříčí? Tak platba občana ve Valašském Meziříčí je 490 korun a doplatek na občana ze strany radnice je 550 korun. Částka se každým rokem zvyšuje a navíc ještě zde je komplikace, že dlužná částka, co občané nezaplatí za kalendářní rok, je 1,5 milionu korun. Následuje platební výměn a podaří se vyzískat zpátky do městské pokladny 1/4, to je 375 tisíc korun. Roční náklady na svoz je přibližně 14 milionů, včetně černých skládek a provoz sběrného dvora. A celkem pohledávky jsou za 5 milionů. Takže v závěru by město nijak zvlášť na tom neprodělalo, nebyl by to enormní nárůst nákladů, kdyby se občanům poplatky za svoz odpadu odpustili. Navíc by si to občané zasloužili, protože naše město je po ekologické stránce nejvíce zatížený. Máme nejhorší kvalitu vzduchu v regionu Zlínska, celého Zlínska. Myslíte, že je snadné prosadit svoz komunálního odpadu zdarma vzhledem k rozpočtu města? Kde byste potom vybírali peníze, které by samozřejmě chyběly, pokud by tohle opatření bylo prosazené? Třeba od firem, které právě mají největší vliv na znečištění ovzduší? No, toto je otázka diskuze, která bude nejspíše velmi ostrá, velice adrenalinová. Vlastně týká se to jenom občanů, že ne samozřejmě firem, ale svoz komunálního odpadu od občanů by byl zdarma. Jako vlastně odškodné za to, v jakém ovzduší musí žít. A musel by se řešit s firmama s nečišťovateli ovzduší, což není, jak se nabízí, chemička Deza jako největší znečišťovatel, ale spousta ještě dalších producentů smogu, a to by se muselo řešit toto komplexně a v diskuzi, a zřejmě to bude velmi obtížná diskuze spojená s adrenalinem. V Kroměříži jde především o sanaci bývalé vážanské cihelny a vytvoření biotopu s chráněnými živočišními druhy, například ještěrky, úžovky, motýly a tak dále. Vznikl v tomto ohledu už nějaký projekt, nebo je všechno zatím jen ve stádiu návrhu na rovině dohadů? Je to ve stádiu návrhu budoucích jednání, nevím, jestli kolegové se SPD postoupili nějak dál, plánuje se vyčištění skládek, zrušit dobývacího prostoru a vytvořit takovou tu zónu biotopu přístupnou veřejnosti k odechu. Takže to bude ještě velmi dlouhé jednání, otázka vlastně všech možností řešení, jak to učinit, jak to realizovat. SPD chce monitorovat čistotu ovzduší a důsledně postihovat znečišťovatele životního prostředí. Jak toho chcete dosáhnout? Existuje na to nějaký postup, jak tento program naplňovat, jak donutit znečišťovatele dodržovat emisní limity například, bez toho, aniž by se muselo opět navyšovat stav úředníků, kontrolorů různých a nafukovat už tak přebujelý státní úřednický aparát? A tam by to spíš byla otázka techniky, monitorování pomocí techniky a já myslím, že by enormně úřednický aparát nemusel narůstat a díky vlastně moderním technikám, moderní technice se toto dá monitorovat vlastně za součinnosti jenom několika zaměstnanců města a dodržovat, prostě jenom hlídat dodržování skutečně emisních limitů, identifikovat všechny znečišťovatele, kdo se nejvíc na tom podílí a nakonec konkrétně i lokální topeniště postihovat taky pokutou, že mnohdy z rodinných domcích se spaluje nehorázný stvinstvo, které pak zatěžuje ekologický ovzduší. Toto se týká třeba Valašského Meziříčí.
Co se týče například Bystřice pod Hostýnem, tady SPD navrhuje z parku v Zahájeném vytvořit lesopark a kulturní výletiště. Co přesně v tomto ohledu navrhujete? Jde o náročný projekt, nejenom co se týče financí, ale třeba i z pozice, nevím, urbanistiky, architektonistiky a tak dále. Toto přesně neumím odpovědět. Já si myslím, že by to šlo udělat s minimálními finančními náklady a otázka prostě další jednání s radnicí Bystřicí pod Hostýnem. Ve Valašském Meziříčí chce SPD zřídit službu zvanou Senior Taxi. Popište nám to, o co by přesně šlo v tomto projektu a jaké výhody tato služba seniorům nabízí. Tato služba by byla určena seniorům nad 65 let. Jedná se o službu, která má za účel usnadnit život seniorům, kteří mají potřebu dopravit se zejména k lékaři, pak na úřady, na hřbitov, nebo na bazén, nebo na poštu. Jenom ty základní, aby se to nevyužívalo jako cestovní kancelář, muselo by si omezit, tam na prvním místě by bylo prostě ta cesta k lékaři a zpátky. Na léčbu, na vyšetření do ordinací, tím, že ne všechny ordinace jsou lokalizovány jenom v nemocnici a toto by, myslím, pomohlo, i když máme městskou dopravu vlastně mrčili pro seniory zdarma, tak přece jenom ne všude ten autobus dorazí, ne všude to jde. Tito lidé jsou mnohdy velmi obtížně pohybliví, chůze jim činí bolest a obtíže a na taxíka nemají ze svých důchodů, takže by to bylo prostě určité vstřícné gesto vůči seniorům. Ve Vsetíně SPD kritizuje koncepci sociálních služeb, která je ve městě špatná. Jak je ve Vsetíně špatná a co třeba zlepšit? Co mám informace od občanů města Vsetína, tak ty soukromé organizace, které zajišťují pro město Vsetín sociální služby, jsou předražené. Pro mnoho seniorů a občanů je to finančně nedostupné. A je plánováno, aby si město Vsetín vytvořilo vlastní síť sociálních služeb pouze pro občany města Vsetína. A s tím vlastně by byla kontrola i nad tím financováním. Mohlo by se řídit, kde, jak, která služba je více potřeba a mohlo by to mít pozitivní vliv pro fungování služeb, sociálních služeb ve Vsetíně. Teď v létě jsou aktuálním tématem koupaliště, například rekonstrukce letního koupaliště ve Valašském Meziříčí. V jakém je stavu, co je potřeba rekonstruovat v tomto ohledu této budovy nebo areálu koupaliště? Tam v areálu koupaliště je nevyužito prakticky polovina plochy. Tam bývalý jeden z bazénů bude vyžadovat nějaké řešení. Optimálně bylo, aby se vlastně rozšířilo to koupaliště. Zde bychom využili myšlenku, co má SPD celostátně, a to je systém přímé demokracie a referenda, že by si sami občané zvolili, jak to udělat, co by tam mohlo být. Že by se k tomu sami občané města vyjadřovali a toto by se pak řešilo na městě, hledali se prostředky finanční a něco se pak postupovalo dál. Tak, pojďme se podívat na školství, na další téma školství, které jsme tady už částečně zmínili, ale my se na ně podíváme lehce trošku detailněji. Ve Valašském Meziříčí chce SPD investovat do školských zařízení, ve Vsetíně zase navýšit místa v mateřských školkách. Jakým způsobem chcete znovu získat nebo znovu vytvořit ta místa v mateřských školách? No, to bude obtížné, protože vlastně v minulých 20 letech postupně zanikala to. Bylo spíš spontánní, že přestávaly dotace. První zanikly jesle, pak zanikaly mateřské školy. Nyní se zase, protože bylo nedostatek dětí, teď roste počet dětí, začíná chybět v mateřských školách, bude to vyžadovat investice. Mohli bychom podpořit i závodní školky, nebo jak to nazvat, že by větší podniky řešili toto, že by ten zaměstnanec mohl to dítě umístit do nějaké té školky v rámci nějakého většího podniku. A co se týká škol, tak to je otázka podpory školství, je nutnosti, je to nezbytnosti.
A zároveň, co znám od učitelů i od rodičů, tak zamezit ale inkluzi ve školství. To prodražuje a komplikuje výukový proces, kdy máme velmi negativní ohodnocení ze strany zkušených pedagogů. A já jako neurolog, zde bych zase odbočil k neurologii, protože se pohybuju mezi postiženými dětmi celý život, to není. Inkluze není přínos pro tyto děti. Oni byli, ať už jsme to nazvali pomocnou školou, zvláštní školou, praktickou školou, to je úplně jedno, tak tam mohli být vítězi nad ostatními v soutěživosti. V té normální škole ten nešťastník vždycky jenom outsiderem. Jsou více ve stresu, v podstatě nemají akcentaci nebo nejsou soustředěny na ten konkrétní obor, který by mohli rozvíjet právě v té praktické škole. Tak. Byli prostě na to speciální pedagogové. Takhle učitel, který nemá tuto specializaci, tak vlastně musí postupovat ve výuce podle toho nejslabšího. To znamená podle toho nešťastníka, který vlastně je tady díky inkluzi umístěn. A trpí tím i ty nadaní děti, že vlastně jsou zkumulovány. Takže a navíc to zabírá místa ve školách, protože pak těch žáků ve třídě nemůže být tolik. Takže, protože ten asistent, který je přiřazen k tomu handicapovanému dítěti, by měl v podstatě vykrýt ten deficit zpomalení tím, že v podstatě bude vykrývat nějakými úkony, které bude provádět v tom, aby to dítě stíhalo, to handicapované dítě stíhalo, ale fakticky je to naopak a ten pedagog, který má na starosti společný kolektiv té celé třídy, tak musí tu výuku přizpůsobit a zpomalit i tak. Tak, protože ten asistent není profesionální pedagog. To je, teď je to takový rychlokurzy nějaký se dělají. Co mě říkali učitelé, tak vlastně v podstatě mnohdy dělá za toho postiženého žáka i ty úkoly, takže to taky není řešení. Jo? Prostě narychlo mu napovídá, narychlo mu dělá za něj úkoly, což je kontraproduktivní, to není řešení. Takže to bylo násilně, něco vytvořené násilně, chtělo to svůj vývoj, částečně inkluze vždycky existovala. Tam se prostě objeví člověk, hlavně třeba pohybově deficitní, což nevadí, vozíčkář nevadí, pokud stíhá výuku. Takže to akorát, že tím u těch mentálních je to složitý a já jako neurolog s nima soucitím a ty děti mám velmi rád, oni jsou takový upřímný, ale prostě vím, že potřebují úplně jiný přístup, než ti, kteří žádný postižený mozku nemají. Tak, pojďme na další otázku ohledně sportu. Chce SPD ve Valašském Meziříčí zahájit výstavbu víceúčelové sportovní haly. Není snad dostatek možností sportovního vyžití v městě už dnes? No, zrovna ta víceúčelová sportovní hala by se dosti hodila. Je to myšlenka mnoha lidí z různých politických stran. Já to velice podporuju. Navíc i toto by mohlo být předmětem lidového hlasování neboli referenda, nechce vyjádřit občany, jaký na to mají úhel pohledu. Dále pak, co se týká sportu, tak SPD bude podporovat bezúplatné převedení tělocvičný Sokol Valašské Meziříčí do majetku města, protože tato tělocvična si vyžaduje opravu. Oddíl Sokola nemá peníze, nemá finanční prostředky, obec Sokolská, aby toto ufinancovala a bude nezbytnou nutností to nějak doslova zresuscitovat tady ten objekt, protože já kolem něho občas jedu a chátrá, to je to takový nešťastný. No a jinak podpora SPD vůbec sportovních oddílů, hlavně dětí a mládeže, to je na prvním místě. V rámci kultury chce SPD podporovat větší využití amfiteátru letního kina pro širokou veřejnost. Jedná se tedy o Valašské Meziříčí. Jaké jsou v tomto směru nedostatky, na které by se SPD chtělo zaměřit? Je tam příliš málo akcí. Teď probíhá nějaký samozřejmě seriál promítání v letním kině. Jsou tam pak kulturní akce, některé vystoupení umělců, zpěváků a podobně. Jenom podpořit tak, aby to bylo využito, aby ten areál byl využit, pokud to dovolí počasí, od jara až do podzimu. Blíže tady toto mě teď v rychlosti neumím specifikovat. Prostě navýšit ten počet akcí, aby to bylo atraktivní, aby bylo atraktivní pro občany města zajít do toho parku, toho letního amfiteátru, aby to město a ten park žil. Ve Vsetíně chce SPD zrušit obecní trafiky ve společnostech, které byly založeny městem Vsetín pro správu svého obecního majetku a zajišťování služeb pro město. Jaké jsou v tomto ohledu ve Vsetíně problémy?
Tady to je velmi horké, velmi citlivé téma, které se nejsem schopen vyjádřit konkrétně. Je tam ze strany vsetínských občanů nespokojenost s některými tady těmi společnostmi. Chtělo by to realizovat výběrová řízení, personální audit, finanční audit, kontrolovat toky peněz a zprůhlednit, hlavně zprůhlednit tady to financování, zprůhlednit tu činnost, tak aby se zamizelo tady v tvorbě těch obecních trafik. Ani do budoucna, aby ani nějaký třeba vysloužilý člen SPD se nemohl upíchnout do nějaké takové trafičky, když to řeknu sebe kriticky na nás. Ono v podstatě tam se jedná nejenom tedy o politickou afinitu nebo zpřízněnost v rámci návaznosti na určité firmy, dozorčí rady a tak podobně, ale jedná se tady nebo hovoří se tu i o klientelismu, i o nepotismu, to znamená zaměstnávání rodinných příslušníků, zastupitelů a tak podobně, takže to je třeba také na to si dát pozor. Ano, ano. Tak nějaká i zadávání zakázek dalším firmám, průhlednost všech výběrových řízení, jo, prostě hlídat si tady každou korunu, která se vydá z pokladní města na nějakou společnost patřící městu a ta, jak vlastně vynakládá prostředky pak ve spolupráci se soukromýma firmama. Tak to byl poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, Jaroslav Dvořák, lékař s 35-letou praxí v oblasti neurologie. Já vám, pane poslanče, děkuju, že jste si na nás udělal čas, že jste na to beznámil se žavými tématy, které řeší SPD v jednotlivých městských kandidátkách v rámci Zlínského regionu. My doufáme, že jsme objektivně využívali obě dvě hemisféry tak zhruba stejným způsobem, jak emoce, tak i řekněme racionálno, tak abychom přinutili lidi zamyslet se nad určitými tématy, které definují právě Zlínský region a aby jsme je pozitivně motivovali k tomu navštívit volební místnosti 5. 6. října k tomu, aby si vybrali právě Svobodu a přímou demokracii. Pane poslanče, vám moc děkuji a budeme držet palce. Já děkuji moc za pozvání a všem přeji pěkné odpoledne. Plné znění verze tohoto pořadu najdete na stránkách nejenom Svobodného vysílače, na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás vyhledat rovněž i na kanále YouTube, kde bude tento pořad umístěn bez písniček kvůli autorským právům na adrese youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo. A tady se můžete stát členem našeho klubu a odebírat naše programy v rámci vysílání Svobodného vysílače. To by bylo pro dnešek vše. Já se s vámi loučím. Přeju vám příjemně strávené chvíle při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se opět těším na slyšenou. Mikrofonová zdraví Vítek, přeju hezký večer.